Bude to mít pokračování. Ne, pravá. On je levý. Já to musím rozepsat, ale. Dobrý. Ty vole, to tam. To je jak Kairo. A mi to neukazují, mám je doma. To vole jak to. Já mám nějaký divný. Počkej, já to musím zvýrazně. No, dělat ten polštářek, že jo, jako už mezeru, to. Není mezera, vole. Ale tak jako když se podíváš. Hele, má ta byla pěkná. Jo, protože je to strašně králová. Hele, kde je ten palec, ty vole, já ho nemůžu najít, Míšo. Tyhle, tady. Jdi do prdele. Takhle. Táhni do prdele, už tě máme dost. Co to natáčíš? Ty jsi píča. Zkus to dát na To je celý jako. Tam se to nevejde. Ty vole, to je bambule, ty vole. Stačí, ne? Karel, podepis. A, ty si odkresli svojí. Super, ty vole. Ty se kandiduješ, že na to ani nevíš. To se bolí. Onan. Co si děláš, prdel? To vypadá jak seben. Podepište, no. Je, dík. S darováním. Ty debile, vole, to není můj podpis. Co to je, jak mi šťástne, ty vole. Já tam hodím podpis. Ale já neumím takhle podpis na stehno. Mám, jo. Jsme v novinách, vole, Fenik. To je táty, ty vole. Já ti ještě něco napíšu.